Dúfam, že z dňa Ondra bude mať radosť. Ja som veľmi spokojný režisér. A ja mám strašne rád túto hru, musím povedať. Z jedného titulu, že počas tej éry, čiže hráme tú hru, v podstate vznikol taký malý partičkovský divadelný súbor amatérskeho typu, ktorý totálne serú režiséra. A v princípe vždy, čo skúšajú, tak dopadne strašidelným spôsobom. Dobre, každopádne bolo by dobré, keby sme si možno tentokrát dali taký vyšší cieľ v tejto hre a skúsili si naštudovať muzikál, alebo teda operu, alebo to je na vás, čo chcete, ale ja si možno ten muzikál je o niečo lepší. Alebo teda aspoň nejakú takú kombináciu. No otázka je v tomto momente, čo by to malo byť za dielo? Čo by to... Ako? Pomáda. Pomáda. Pomáda? V princípe to je fakt možno úplne jedno, lebo jedna dievčina tam je tam John Travolta. Tak podľa mňa by mohla byť tá Olivia Newton-John akože Richard. John Travolta by mohol byť podľa mňa Michal. A Iggy by mohol byť kto? No Iggy by mohol byť tá nie tá kamarátka, ale možno ten jeho kamarát. No. Co? To bylo úplně mocnej. Môže byť, pane režisére? No. Já jsem to nikdy nevěděl. Víš, ale to je úplne jedno, ako tam ide. Já to zrežím. Co? Taky nikdy. Láska medzi John Travoltou a Olivia Newton-John sú dve partie, chlapská, ženská. Chlapská a ženská, to je to si pokrvilo. Ktoré sa stretávajú, je to zo školského prostredia. Je to ze školy, dobře, oni se potkávají, což se ve škole tak nějak stává. Ale oni sú na, to je ženská. Přeškolivě. Je, v pohodě. To je jediný, co znám. To je jedno, mieste, na takom, to je nejaké také, ak si to dobre spomínam, také ihrisko, alebo niečo takéto, nie? Tak oni tam prvýkrát spadá vlastne a oni potom tancujú spolu, je to tanečná škola. To je niečo iné. To je klín, o čom myšle. A to by myslíš, že oni tancujú potom na tancovačke nejaké. Je niekto pomáha? To je Horečka Sobotní noci. Kto to zadal? Je to tak, že oni sa prvýkrát stretnú niekde na takom dvore, nie? Alebo niečo takom. Takhle, viděl tady někdo pomáhat? A? Vlastně. Takže je to jedno, ale je to v pohodě. Nikdo neviděl. Lidem to nebude vadit. Já se jmenuju Olivia Newton-John. Já je tam... Je to, takže Šváňa. Sandy. Ale on se jmenuje jak? Evidentně tam máte školníka, nevím, čo tam. Jak se jmenuješ ta tvoje postava? Jerry? Sandy a Jerry, jo? Ty seš Mike. Nech sa páči, začína sa pomáda. Situácia je následovná. Herci si niečo naskúšali v neprítomnosti režiséra, teraz to prvýkrát ukazujú. Čiže sme veľmi zvedaví, čo si herci pre pána režiséra pripravili. Začíname teď. Prosím vás, jenom ještě nezačneme. Víme dobře, že máme takovou trochu spolu válečnou historii, že hodněkrát jsme se nepohodli. Čemu se směješ, Sandy? Já bych chtěl, pojďme pro dnešek zakopat tu válečnou sekeru. Vím, že... Má to vybic. A víte, co necháme? Prostě pojďme se dnes udělat, vím, že vy talent máte, jste jenom často takový nesoustředěný, nevadí. Pojďme se dnes soustředit na to, aby jsme tady v Praze, v tomto muzikálovém divadle, skutečně naskoušeli něco, co má hodnotu a dokáže se vyrovnat i těm věcem, který tady se. To jsem trochu přehnal. No, tak pojďme, ukažte, co jste si nacvičili, jo?
Zase, ukažte, co jste si nacvičili. Pojďme teď. Já jsem zamilovaná, namamovaná. Já jsem zamilovaná. Je váš největší problém. Pojďme to řešit postupně od začátku. Jerry, můžu se tě zeptat, co teda na začátku tam spárila? Jakože jde podél zdi? V tom případě musím upozornit Sandy a Mikea, že prošli zdí. Takže pojďme nejdřív vyřešit tento nástup, abyste si neprošli betonem. Ještě jedno. Promiň, ty jsi jí přesděl kousek jako blíž. Budete tady mít málo místa. Můžu se pustit? Já nevidím za tu zeď, já nevím, kolik máš potřeba. No, nějaký kousek dál, tam jak jsi to měl, tam to bylo dobrý, tak jo, pak pojďme ještě. Pardon, můžu se tě zeptat, Jerry, proč takhle patláš na tu zeď? Máš s tím nějaký zájem, mě to zajímá, prostě vidím chlapa, který maká na zeď, tak jako, co on si to myslí, nebo o co mu jde? Asi jde o tu holku. Je mu o holku a proto přišel ke zdi a sahá Přidá toho jezevčíka. Jezevčíkovi se dostaneme později, pojďme teď vyřešit cenu. Mně se to líbí, co jsi dělal, jenom potřebuji, aby si měl motivace, jako. Protože co on si myslí, když šahá na tu zeď teda? On myslí na tu holku, jo? No. Tak to chci vidět. Stop, počkej! Teď řešíme tady Jerry. A co jsi teda teď myslel, Jerry? Že maká na tu holku? Kam jsi makal, Jerry? Jerry, jsme tady sami. Říkal jsi na kůlnu? Proč jsi makal na kůlnu? Já nevím. Co? Nejdu šel na prdele, já nevím. Mně to je jedno, šaháš si kam chceš. To je tvoje postava. Jenom to chci vidět, abych viděl, kam šaháš, ne? To je super. A co jste? Jerry, počkej, co teď s tou cihlou uděláš? Co představuje ta cihla, Jerry? Prosím? Protože ta cihla je ta Sandy? Že já trošku přestávám rozumět. Ty jsi vzal cihlu do ruky a myslel si, že to je ta dívka. Tak ať vidím, že je to ta dívka, to ty diváci musí poznat. Co ten Jerry dělá s tou cihlou? A když si představuje tu dívku, tak pojďme. Vem si cihlu a předváděj.
Ženy! Které buď to měla přivádět. Ježiši, neboj se, když jsi zázdí, nikdo tě nevidí. To je dobrý, že ten křehký chlapec má taky svoje touhy, to víme. Jsi zázdí, to je v pohodě, tam chybí jedna cihla, tam se strčí něco, ať není smysl to vidět. A to, no, tak vyjmi tu cihlu, no. Tak děli, tak to chytne. Ona si myslí, že tam leze nějaký. No. A zpívají to. Nepříjemný, že co? No. Tak já nečtu ten tvůj výraz. Já musím vidět, jak co on prožívá v tu chvíli. Pojďte, ležte toho, dobrý. No? Já ti samým červe ztracenej. Já ti samým červe ztracenej. Já ti samým červe ztracenej. Ne, tak to může vzít škola, no to je roztomilý, že jo, na škole se skáčou, tak školník to veme, točí, že jo, a ona skáče tu gumu přes to, no, a u toho zpívá, tak pojďme, no. Promiň! Sorry! No.